Gondor odpoví. Gondor? Kde byl Gondor, když padly západní úvaly? Vyznáš se v tom trochu? Tak podívej. Tady je Rohan. A tady jsou západní úvaly. My jsme někde... tady. Aby jsme jim pomohli, tak musíme dojet až tam. Kde byl Gondor, když nás nepřátelé svírali? Tady bydlí táta? Ne, ten bydlí tady. Mapy nejsou moje nejsilnější stránka. Jednou jsme jeli s přítelkyní na dovolenou do Španělska. Byla z toho dovolená v Kosovu. Rozešla se se mnou. Radši zůstaneme tady. Kapitáne Faramire. Padly západní úvaly. Kde byl Gondor?